Vážení přátelé a kamarádi, dali jsme na Mělník, vysadil jsem kolegu a pojedem domovu. Já něco ještě tadyhle vyhodím. Pojedem. Tak a startujeme. Máš Zuzanku na stolem? Zuzanka furt chtěla jet po magistrále. A jsem jí přistěloval, nejkratší cestu jsem tam dal a za 2 minuty jsme byli v baráku. Tak si to vemte. Furt chtěla jít po magistrále. Z jedné strany sjeli jsme z magistrály, z druhou stranu jsme vyjeli. No, hrozně na mrtvici to bylo. Tak jsem jí dal nejkratší trasu. Nejprve podle mě, to vím, jak to. Tam to znám, ale nevím, v ulici. Tam jsem nikde v té ulici nebyl. Takže takhle, jak jedem domů, dáme kozlíka. Pojďme pro pojišťovnu. Odesní na fakturu jednu. A dnešek budeme kilometry a to. To musí odsouhlasit, protože můžu napsat fakturu. A připásám se. Vyškovice má Libiší.
motorkách na Harley. On má seděl, zdravotníci kolem něj byli, pět jich tam bylo. A on je po smrti. Něco. Jestli se mu něco vnitřní zranění měl nějaký. Škoda, má ježdět pomalu. Si za to sami. Většinou. Někdy taky ne, ale... Tady to nemám, protože tam nebylo žádný auto, který... Tak jdem domů. Překladí kozlík. Světlo, já si myslím, že jako již 5 hodin. Už viděli půl pátý o tom z Prahy. Nebo větší čtvrtí nějak. Tady má dvě auta, no asi, co hoří dobytek. Červenýho a bílýho. To přesvíkali kabinu. A bílo. Tam 50.
dobře, tak má za 24 hodin to měří 188, jo. Tak to vyplyne. Kelly Family! Kelly Family! Prošlo.
nějaký rub před toho. Thank you.
normálně ta větev mi posunula do státka, jsem se nejbál, to jsem daleko byl. Tak. Dragi přátelé, tak jsme doma. Máme trošku slumím, jsme doma. Fouká velký vítr, ale přežili jsme to. Akorát jeden motorkář to nepřežil. Ne? Jsme jeli okolo. Byl zavřená silnice na Biškovice. Jsme jeli, jak ještě seděl, mluvil. Tady. Měli těsně okolo. Píšu na internetu, že zemřel. No, tak měli zpomalu. No. Jel na Harley. Je to smutný, nebo předvídat, máme v tom přibrzdit, nebo prat tu na rovnici někde, a ne nakřižovat se, předjíždět. Bůh ví, jak to bylo, no, se rozvíme, budu v televizi. Hojínky mi píšou, dobrá práce, jo? Víte, dobrá práce. Dobrá práce, no. Víte, dobrá práce. No. Tak asi takhle, no. Takže... Pracuju dobře. Hodinky to odsouhlasily. No. Tak já rád jezdím, ale když jsou kolony, tak... Hodinka jsme nemohli mít otevřený, protože... Víte, fouká hrozně. No, tak asi takhle, no. Kilometry zaplatí všechno. Takže... My to nejeli zadarmo. Zadarmo. Nebo nadarmo. Tak se mějte krásně. Skládejte básně. Kolega už skládá. A teď to ještě nevím, kam pojedem. Že ty mý kšefty jsem přehodil na to. Na příští týden. No ale ty čtvrtě na sedm. To lítě. Lítá hodiny. Lítá, utíká jak hrom. Ach, se mějte krásně. Končím. Ahoj, ahoj. Hodně zdravíčka. Jo, mě bol. Hele, jestli jsem na střed nebo to, proto mám tričko, ještě jedno.
nějaké otevřené okýnko, nebo kolega má otevřené okýnko, jak to fouká. A když jsem na střed, tak strašně mi bolel bok, že ledvina, nebo já nevím. A všechno možný, já. Už je to dobrý, jo. Tak. Předtím jsem měl mokání ručku zatáhnul, a to bylo včera. A už je to dobrý. No a to se to nezdálo, ono to foukne a tohle. Jsem to měl holý. Doma jsem spal bez trička, odkopal jsem se, jak otevřený okno, a jsem asi na střed. A jedno s druhým, no. No. Tak se mějte, ahoj, ahoj.